Ahoj. Já se jmenuji Petr. Moje přednáška bude asi nudná, protože bude technického rázu pro změnu. V programu je napsáno CSS 2018. Tohle to není chyba fontu. Já jsem to tam dal jako záměrně, protože nejsem takový optimista a nemyslím si, že tyhle dvě featurey, které budu teďka ukazovat, takže tam příští rok budou, ale bylo by super, kdyby jo. První z nich je overscroll behavior. Je to CSSková vlastnost, která nám řeší jeden konkrétní problém, a to je takzvaný scroll chaining. Pro lidi, kteří vůbec netuší, co to je, tak je to takový to, když máte nějaký div, v rámci něhož scrollujete, a on má nějaký parenta, který může scrollovat taky, tak ve chvíli, kdy v tom vnitřním divu prostě doscrollujete na kraj, tak vám začne scrollovat i ten parent, že? Což většinou u nějakých fixních prvků typu modálních oken nebo nějakých chatboxů a tak je jako dost nežádoucí chování a v současné chvíli to moc nejde řešit. Jo, je to tohleto vlastně. Tam se doscrollovalo tím chatovacím okýnkem a zašla scrollovat na jednu celá stránka. Což většinou nechcete. A jak se to dá teďka řešit? Existuje vlastnost, o který jsem před pár dněma ani nevěděl, jmenuje se to MS Scroll Chaining. Jak ukazuje ten vendor prefix, tak je to limitovaný jenom na IEčko a Edge, takže vám to jako moc nepomůže. A navíc ještě jenom na touch zařízeních, případně na touchpadu. Jo, když byste scrollovali normálně stránkou kolečkem myší, jak je to taky k ničemu. Takže řešíte to JavaScriptem, je to poměrně komplikovaná věc, jak už na napsání, tak i pak ve finále na výkon, protože musíte řešit scrollování myší, musíte nějakým způsobem ošefovat scrollování z klávesnice i tím touchem a je to prostě spousta řádku kódu. Tohle jste by měl v budoucnu vyřešit tato vlastnost, která se dá ještě potažmo rozpadnout na scroll po x a scroll po y ose. A má nabývat třech hodnot, auto, to je defaultní, to je vlastně standardní chování jako teďka. Contain, to má znamenat to, že jakmile doscrollujete na konec toho divu, tak ten parent nad tím už jako nebude scrollovat vůbec vlastně. A ten child element vám udělá takový ten overscroll ala na iOS nebo i na Androidu, to myslím, že je takový ten rubber band, jestli to znáte, že to přeskroluje kousek a pak se to vrátí, aby vám to jako zasignalizovalo, že je konec. Případně ještě třetí možnost je none a to je de facto to samé jako to druhý, akorát bez toho přeskrolu navíc, takže vlastně doskrolujete a už se nic neděje. Jaká je podpora? No, normální člověk přijde na Kenaius a zkusí se tam najít a tam to ani není, jo. Takže to vám asi ukáže, že to nebude valný, ale když trošku hledáte, tak pak zjistíte, že už jako to někdo reportoval, že by to tam mohlo být, jo, že už to opravdu je draft nějakým způsobem použitelný, takže snad to tam někdy přidají. Kdyby vás to zajímalo, teďka to bude v Chromu 63. Myslím si, že má vyjít zhruba příští týden. V Kanáru už to je, dá se to tam zkoušet. Druhá vlastnost je font display. Opět se motivací, co je problém. Tohle to určitě všichni znají. Ve chvíli, kdy já používám nějaký custom font pomocí font faceu, tak furt jako kodéři řešíme prostě ten flash toho neviditelného textu versus ten toho nenastylovaného. Asi to nebudu dál probírat. Zase, jak se to teďka řeší? JavaScriptem. Jako nemáte jinou možnost. Existuje hezký font loading API v JavaScriptu, který je ale opět nepoužitelný, protože předpokládám, že většina z vás jako optimalizuje pro IEčko a Edge a tam to zase chybí. Takže je tady knihovna Font Face Observer, která vlastně řeší úplně to samé, co to nativní JavaScriptový API. Kdyby vás zajímala nějaká jako naivní implementace toho Font Face Observeru, tak je to tady, dají se tam vydefinovat nějaký jednotlivý jako ty řezy toho písma. Funguje to jako promisa, takže se s tím pak dá jako na základě toho nějakým způsobem pracovat. Asi to přeskočím. Jenom jako důležitá věc, vy vlastně na začátku, kde vydefinujete nějaký font, který bude hnedka vidět a ve chvíli, kdy se vám jako načte ten font, tak na základě té rezolvnuté promisy si tam přidáte nějakou třídu a nastylujete se tím novým fontem, takže vlastně vidíte text jako hnedka, ještě než ten font se vám načte, takže je to určitě lepší, než mít nastylovaný ten neviditelný text. Do budoucna by tohleto opět měla řešit jedna jediná CSSková vlastnost, což je úplně super věc. Má těch jako variant několik, zase auto, defaultní chování teďka, blok, to je vlastně to, co většina prohlížečů má jako defaultní chování, což znamená, že ten font se vůbec nezobrazí žádnej, dokud se nenačte.
Další věc je swap, to znamená, že se nejdřív zobrazí nějaký fallbackový font, defaultní toho prohlížeče, a až ve chvíli, kdy se ten custom font načte, tak se zobrazí ten. Fallback, ten je o něco čikovnější, protože vlastně on jako 100 milisekund počká. Je to samý jako ten swap, akorát on na začátku 100 milisekund počká, než vám vůbec zobrazí ten fallbackový font, protože co kdyby náhodou ten custom se jako stihnul načíst dřív, tak aby ten text neproblikával, že jo. Takže to je šikovná věc. A pak je ještě optional, což je jako taky zajímavý, je to zase úplně to samý jako ten swap, akorát ten custom font vám je definovaný, prohlížeč bere jako nepovinný, a ve chvíli, kdy on nějak vnitřně detekuje, že jste třeba na pomalý Wi-Fi, nebo prostě máte pomalý připojení a dlouho vytrvalo, než by se ten font načet, tak on to úplně jako odřízne a vůbec vám ho nezobrazí a ukáže to v tom fallbackovém prostě na začátku. Podpora tohodle je jako o něco lepší než ty předchozí vlastnosti, ale jak vidíme tam spoustu červený, takže pořád nic moc. Ale doufám, že to jako do budoucna bude, protože je to úplně super věc. Děkuju za pozornost. Na tomhle tom odkaze, pokud jste to ještě nenašli, tak si můžete najít ten náš adventní kalendář a tam v průběhu adventu uvidíte ještě nějaké další věci, které se sem do té prezentace nevešly. Takže to je všechno, děkuju, jestli máte nějaké otázky.